Tak, já vás tady vítám opět u Mafie a ukážem si další progres, který jsem zatím teda udělal, jakoby na čem jsem pracoval, co jsem dokázal a no, co jsem všechno udělal, jako je to dávno, co jsem dělal video a možná to ani pomalu nepoznáte, tyhle. Je tu hodně změn, takže ne, nějak bych měl začít. Začal jsem teda takhle, že já vlastně tady mám na to udělané, že se tady budu spavnovat rovnou tady v tom. A to je servis nový. Původně tady bylo prostě baráky a nakonec jsem to teda přestavil. Prostě tady to jsem změnil celé, tady jsem udělal tu odbočku, která tady to ještě bude změněné, ty čáry, všechno to tady musím udělat. A chtěl jsem teda ten servis tady mít, ale neměl jsem ho kam dát, takže jsem ho vrazil semhle. Takhle jakoby do středu toho města. A protože vlastně tady byly ty baráky a já jsem chtěl, aby to bylo blízko nich, protože to se tam ještě bude o tom to prostě bude. To bude s tím souviset. Takže co bych tady ukázal, to teďka tak projíždím. Zvuk nějak, tohle rozumně, to hodně nízko. No, takže tady to bylo taky změněno. Původně tu byl ten servis, teďka jsem tu nechal jenom tady ty 4 auta přeparkované a udělal jsem tady obytnou čtvrť, která, protože servis mi tu neseděl prostě. Servis jsem dal sem a je to o hodně menší, předtím to byla taková obrovská budova a teďka je tam prostě takový menší a je to takové prostě podle mě realističtější. Tady do toho, do čeho právě jedu, to je kompletně děláno z modeleru. Kompletně celá tady ta tady ten blok. Protože vlastně jsem chtěl všechny domy mít úplně krásně zároveň prostě rovně, takže jsem všechny dělal takhle, všechny jsem je přetexturovával a prostě nebylo to jednoduché, ale prostě dokázal jsem to. To bylo někdy kolem 21. ledna, to si vzpomínám, protože tady byla jedna akce, takže to vím, protože jsem to dodělal a šel tam. A tady, kde právě jedu, tady už vidíte tu novinku velkou, tady tohleto bude park, je takový, jakože budou tady ještě živé ploty, sedačky, lampy a tak dál, co do parku prostě patří, nějaký ten porost. A tady ty zdi, co to je, tak to je ještě z původního, to ještě nemám dodělané. Ale jinak jako hodně další důležitá věc, teda teďka musím chvilku jet, aby se mi načetly ty dráty, protože já jsem to ještě nenastavil tak, aby se to načetlo. A tady už můžete vidět dráty. Jsou po celém městě, jsou ručně dělané. Takže je to krásně všechno propojeno. Tady ty dráty prostě můžete se vidět zblízka, jak je to tam spojeno. Ale ještě jsem teda přes jeden programek to musím dát, abych když popojedu, tak aby ty dráty nezmizely jako třeba. Wow, už se to zaslaguje. No jo, tak zase rámka, takže já to musím opět zase přepnout a musím s tím zase něco podělat. Tak, teď to zase na chvilku doufám pojede. Takže kde jsem to skončil, teďka musím furt sledovat FPS, takže jsem se střídím na to. Ani na moje keci. Tak tady to zůstalo zhruba stejné. Tady konečně můžete vidět ty krásné lesy. Ty krásné lesy mi zabraly asi 2 dny. Prostě musel jsem to udělat v cinemě. Tady zase se to laguje a já už na to seru, nechám to zatím takhle. Můžete si přinout, jak ta postava skáče. To je důvod toho, že vlastně já mám ještě ty původní body, kde tady přesně vedl most a byl jakoby nade mnou a tam, kde ten koš, tak tam ten most končil, takže takhle to tu bylo předtím, jo, a nakonec jsem to udělal rovnou cestu. Ale ty vole, mám dvě FPS, ale teďka mi to nevadí, protože chci ještě chvilku mluvit o tom lesu. Už se to zase rozjelo. Ne, kurva. Protože teďka tam to 30 FPS, do prdele. Už jsem hledal, že už to jede. Chci otočit tu kameru. No. Takže tady se to opět změnilo, kanál už je fuč. Ten prostě mi přišel divný tady dát, protože vlastně už se zase rozjelo.
Jako what the fuck? Co se jako kurva? Ne, dobrý. No, takže kanál zmizel, je to místo toho hráz a předtím tam sice byla taky, ale byl to prostě kanál. Takže prostě říkal jsem si, co by dělal kanál u moře, u malého města, co by do něho teklo a odkud by to teklo, protože tady byl vlastně kopec. Takže nakonec jsem tady udělal takhle přehradu, aby ta přehrada vlastně měla co přehrázet, jakoby nějakou tady tu, nějaký takový tady ten jezero a moře. Tak a tady to přede mnou, to jste určitě neviděli, nebo prostě na YouTubeka jste to prostě určitě neviděli, je vlastně tady to, co jsem chtěl vlastně udělat už od začátku. Ale jako neuměl jsem ještě v tomto modelaru, takže jsem to jako nedokázal. Ale teďka už jsem to udělal, prostě chtěl jsem tady mít takovou jakoby už výjet z města. To byla taková poslední zastávka, kdy se můžete zastavit, než vyjedete z města. Už se to zase naguje, já tě nechápu kompa. A prostě původ, to vám řeknu jenom tak z prdele. Tady měly být ještě hliněné cesty jakoby do toho lesa, uprostřed měla být taková ta budova, jak máte ve Slendermanovi. Osmi stránek, jakoby ten les. Tak to stejný mělo by tady uprostřed jako takový easter egg, ale nakonec jsem se na to vysral, udělal jsem tady všude lesy a konec, jo. Takže tady tou cestou se teda teďka momentálně obědne, nevím, jestli tuhle cestu nějak nezablokuju potom, jak budu to vydávat, ale možná že ne, protože vlastně, proč by se tu nemohlo jezdit. Je to dobrá zkrátka, nemusíte jezdit přes les. Takže dojel jsem teďka tady původně úplně, to je fakt kdysi dávno. Byla továrna, tu jsem teda zrušil, protože byla strašně moc polygonová a navíc se mi stáhnul, takže já tady nechci mít moc stáhlých věcí, víš, pár bych tu bylo. Už se to zase začalo lagovat, ne, už to zase jde. Takže jsem to nakonec, tady bude, ta chata tu nebude, bude tu taková jináčí chata a bude tady jedna mise, noční mise. Jo, a tady bude vidět to osvětlené město, kurva, to bude hustý. Ude hustý. A tady jsem se s tím ještě moc nedosral, protože dívejte se, jak je to se zahrbolatá. Prostě jsem se s tím moc nejebal, tady je díra, musím opravit. Takže tady se vyjede nahoru, tady původně byly domy třeba. Ty vole. Tady byly domy, je tu les, ale jako podle mě to vypadá přirozeněji a lépe. Jako věřím, že těch domů před chvilkou, no, jak jsem to dělal. Předtím začal jsem s těma úpravama, tak těch domů to bylo o hodně víc a bylo to takové větší to město, jo? Já vám řeknu, původně tady měl být taky domy, ještě dál, taková ještě jedna ulice, prostě tady měla vést a měla vyježdit tam na té cestě, na kterou bych se dostal, ale já to vlastně můžu se tam dostat, protože ty stromy nemají kolize, takže já můžu klidně přes ty stromy. A dojedeme vlastně do místa, kde se vyjíždí z města. Tak tohle je trip přes les, který už asi nebude potom možný, protože už tady budou ty kolize a už nebude prostě možné. Takže teďka jedem. Tak to tady moc neznám. No a teď chci. Kurva! Dospat sem do vody. Určitě, takže tamto v dálce bylo to, kde jsem měl původně, no nic. Teď uvidíme extra dlouhý loading bar, loading screen, teda loading bar je sice taky extra dlouhý, ale loading screen teďka nebyl tak dlouhý. Vememe si teďka Bruno, Speedster, by the way moje oblíbené auto z Mafie, ale tehdy jsme to začínali hrát, tak úplně nejlepší. A jako můžete vidět, že plno ještě vizuálních detailů, já se fakt domluvám, že plno vizuálních detailů, teďka chvilku pojedu a vy to uvidíte, protože si to všimli už předtím. Tady prostě jak vidíte ten obrubník, tak tady to ještě není. Není tam vůbec model, se smazalo nějak. A tadyhle bude zřejmě port, neboli, aha, vidíte, tady mám desku, abych nespadl do vody. Tady bude nějaké skladiště a tady budou ještě mola, jakoby na lodě, takže tady to ještě snížím. A budou tady mola, kde můžu před lodě tady tím průsmykem, ale bude to něco takového skromného, žádné velké ty vole porty, jak bylo v Lost Heaven nebo v Empire Bay. Prostě něco takového skromného, jo, aby tam mohli přijet nějaké menší lodě, protože vlastně bude to. Teďka prozradím kousek příběhu.
že vlastně bude to o tom, že se tady bude něco pašovat a bude se to pašovat právě po moři a bude se to někam odvážet. Bude se to odvážet do různých míst a bude prostě s tím hodně spjaté. Já nebudu říkat zatím, co se bude pašovat. Už mám hodně nápadů, ale to prostě nebudu říkat. Ale teďka se dostáváme k výjezdu z města. Tady vlastně ještě budou ploty, jakoby, abyste se tam nemohli dostat do toho lesa, protože já jsem zmrt a na houby si prostě nezajdete. Takže tady, ještě jsem nevytunil tady tu, tady ten přechod mezi cestou a trávou, jsem tady dal normální hlíněný, ale bude tu jiný. A dál. Dál tady můžete, tady byl vlastně původně jsem chtěl, aby tam ten les nebyl, aby šlo tady vidět na město, ono to předtím šlo. A teď jsou tady stromy, takže tady starou belu. Uvidíte tady prostě nic, maximálně maják. Tamhle v dálce vidíte ten malý dyk. Tamhle v dálce. Tak, tady už, vlastně tam bude ještě skála, do které povede tunel, abych, protože abych nějak zakončil ten ostrov, ne, to není ostrov, polostrov, tak abych to nějak zakončil a nemusel tam nic dělat. By the way, tam mělo být ještě vzadu město, ale prostě času nebylo a práce se mi do toho fakt nechtělo. Radši bych udělal kvalitnější tohle, než nekvalitní hodně velký kus. Takže tady bude skála. Do toho povede tunel, tam to bude končit, ta mapa, a tady povedou ještě takové menší skály, takové, no možná to nebudou ani skály, nějaké kopce, pohoří a tak. Takže tak, a to pole ještě trošku zmenším, bude takové hezčí a tohle je takové progres, no, jak se tomu říká. Takže tak, a tady to vlastně už jakoby, ještě tady budou lampy pouliční samozřejmě, a tady toho člověka si nevšímejte, to je test. Já jsem to tu postavil kvůli tomu, abych porovnal výšku stromu s postavou. Vypadá to docela dobře. Dokonce jsem nějak chtěl, aby to mělo různé typy stromů třeba, a to ještě udělám, doufám, že to vyjde. Aby byly různé typy stromů na jako různé, prostě smíšený les. Nebude to prostě jenom jehličnatý les nebo listnatý les, budou tam ještě pár listnatých stromů obyčejných a tak. Ale jak říkám, jako fakt je tu ještě hodně původních třeba objektů. Kdybyste viděli to, co mi tu zbylo po tom, co jsem to všechno zeditoval. Já jsem třeba tady, zhledu, to jste možná taky neviděli, to sorry ještě. Jako hodně jste to možná neviděli. A tady to, co tady to je, tady ty živé ploty. Tak to jsem předtím dělal třeba po jednu, jo, a to bylo třeba 200 živých plotů, které měly, já nevím, asi 2 metry nebo dlouhé jak tady ten bolt. Tak tolik asi měli a já jsem to skládal ručně a teďka jsem to udělal prostě v tom zmodeleru za 20 minut a je to všecko jeden kus, takže ještě jako boží. A vidíte, teďka dráty jdou krásně vidět, ale za fuku zase zmizí. Svině jedny. No, to se jenom přejde přes jeden programek a už to bude vidět krásně. No, takže tady se dostáváme do míst, které původně nebyly přístupné, tady můžete ještě vidět můj test z tromu. Co jsem to teďka? No to je jedno. Můj test stromu, teda jsem zkoušel dělat jehlična, no prostě smrek. Z textur z Mafie 2 a tady to zatím jsem teda nepoužil. Kdybych to chtěl použít na tamty lesy, tak to by mělo, tamty stromy, co jsou na ten les, tak ty mají každý 12 polygonů. To je prostě 3 desky, které jsou přiloženy přes sebe, takže vypadá, že má 6 desek. A oni jsou ještě z obou stran, takže jich je, ale jsou to trojúhelníkové ty prostě. A takže jich je 6 a je to z obou stran, takže 12. Jo, a jelikož tam těch stromů je nakonec. What the fuck, ono to kleklo. Kurva! Doufám, že to natáčí. Dobrý, už to jede, protože i Mafie napsala teďka nahoře, napsala to Mafie, teďka z, to je jako když to se to hodí do minimalizuje. Tady ta budova, co je před tím sluncem, ta bude změněna, to samozřejmě není konečné a tady ještě bude hodně věcí. Tam jak je ten velký areál, tak tam určitě bude hodně kravy. Teďka projíždím objektama, protože jediné kolize, které jsou, tak to je na hlavním objektu scény, čili na povrchu. A kurva, už mě s tím sereš. S těma lagama. No, ani to tak hrozné. Tak, tady konečně s těma stromama to vypadá úplně dobře, podle mě. Ještě tady mohlo být. Ale to ležiště vypadá o hodně líp, než vypadalo předtím, pokud si ho pamatujete. Byly tady baráky a takový obrovský dům a takové, že. A teďka jsou tu dva hangáry, takové prostě malé letiště. Tady můžete vidět exportované letadlo z hry, ty vole, nějaké letadlové hry. A tady to je původní. Takže
jako už jsem tady slyšel, jako, že ta runway je docela malá, ona je malá, ale problém je, že ten ostrov byl tak malý, že já jsem prostě to, polostrov, to není ostrov, to si zapamatujte, že to vlastně bylo takové malé ten terén, že prostě to nemohlo být další, takže já nevím, pokud by tu přistávaly letadla, tak bych já se nechtěl řídit, protože takové letadlo by to už dokázalo, kdyby tam potom ty vole to nějak zabrzdilo nebo co, ale jinak asi ne, hej. A výborně. No, to není moc výborný, ale jako vím, že tu mám pár ty vole, jak se tomu říká, dynamických objektů, ale ty vole, dívejte se, co když drknu vole do barelu, tak co to udělá ty vole s tou hrou. No jo, no jo, tak to musím zase stopnout. Aj, ne, dobrý. Ty vole, že já tě stopnu, ty vole, já tě budu vyhražovat tak dlouho, dokud se nepřestane hlavovat. A ty si uhni sám a já nevím, co tady máš další, no. Já myslím, že jsem ukázal téměř všechno, jako město jsem projel asi dvakrát. Tady to je jako největší difference. A ještě by the way, to co je přede mnou. My ještě možná jste neviděli obilné pole, ale možná jste ho taky viděli. No, tady máme obilné pole, které ještě není taky finishnuté, musí se ještě něco přidat. A tady bude restaurace, jak vidíte podle těch slunečníků a nějaké zase obytné baráky. No. Parkoviště teda taky bylo doděláno. Já nevím, co bych ještě tak zmínil. Nemám updatenutý tu navigaci pro chodce, takže furt je to jakoby na tom starém, takže ty chodci ještě chodí jako fakt blbě. Tady je to trošku křivá cesta, jako blbě to udělali, no. Jsem to spadla do moře. Tamhle mám schránku. No prostě, tak. Tady už jsme vlastně byli. A už jsem docela objel. A nechápu jako fakt, proč se mi to takhle laguje, debilně. To kvůli těm stromům to není prostě, mi to normálně plynule dá, tak když zapnu ten fraps, tak kompem prostě. Jako kompem to je. 4 giga ramky nejmí. 4 giga ramky nejmí na tebe, ty vole, ty zmrdy. Tak, no. Tak tady to ještě taky není. Už jsem ještě updateoval kostel. Má to tu takové hezky, dějte se na ty hroby, ty jsem hezky naskládal dopředu, jo. Tady jsem udělal ty vole hlíněnou cestu, no. A tady jsou další hroby. Aj. Tady je díra. A takhle prostě, jo. A docela se mi líbí ten pohled docela tam na tu chatu. Jako, to je takové pěkné, prostě taková chata. A dokonce mi ani napadlo, že bych mohl... Vlastně měl jsem mohl udělat tohle. Dokonce mi napadlo, že by tam ten... Člověk, ze kterého budete hrát, mohl bydlet, ale nakonec jsem se na to vysral, protože... bude bydlet už někde jinde, to už jsem měl vymyšlené hned ze startu. To už jsem, to bylo jako jedno z mála věcí, nějaké jsem dělal hned, jakoby, že jsem věděl, co, kde to bude prostě. Já měl jsem o tom reálnou představu, jo, a o zbytku města jsem docela reálnou představu neměl. By the way, ještě je tu obrovské by the way. Si všimli určitě těch útesů, jak jsou změněny. To jsem taky dělal docela dlouho, pozor. Takže jestli mi napíšete, že to je hnusné, tak se urazím, protože jsem fakt dlouho na tom strávil a mi to připadá trošku lepší než ty původní útesy, které byly takové žluté a ne, že nemám nic proti žluté, ale že byly takové nekvalitní, malé rozlišení a museli se dávat na velkou plochu, jo, protože vy jste, to byl vlastně kus skály, jakoby od zhora skoro až dolů, ale prostě museli jste to dávat na velkou plochu, takže a tady ty textury na ty skály, co jsou zase mimochodem z Mafie 2, co jsou taky mimochodem z Mafie 2, tak jak jim klidně zajdu blíž a uvidíte, tak ty jsou lepší v tomhle a jsou samozřejmě větší a tak dál. Jo, takže prostě se mi to líbí víc, teďka vám to ukážu z takového super pohledu. No prostě vypadá to líp, podle mě. Jo, je to prostě, je to míchání dvou textur na takových čtvercích, které jsem ještě různě na to jakoby naposouval, ať to vypadá jako skála. Sice ty skály v Mafii 2 vypadají oproti tomu úplně jako nádherně, úplně překrásně, ale říkal jsem si, tohle není Mafie 2 přece.
Tady bude ještě takový malinký baráček, tady to vlastně jako bude nějakého týpka, kterému patří i tohle pole. A to už bude tak všechno. Tohle garáž tady samozřejmě taky zůstane, protože už jsem ten interiér chci dávat do hajzlu. No, dělal jsem to ještě v době, kdy jsem nevyužil jsem tady. Tak tady chybí nám kus, kurva. No, myslel jsem, že je tam polygon, ale že nemá texturu. Zřejmě jsem se splet. Tohle byl finish našeho, mojeho videa. Pokud máte nějaký názor, můžete napsat. Pokud se vám to líbilo, můžete dát like. Pokud se vám to nelíbilo, napište proč. A já vám taky napíšu. Potom ti, co mi psali ohledně Mafie, tak ty už jsem se na Skype přidal a to je tak všechno. Jinak budu ještě předělávat menu a HUD. To teďka nevím, co je za zkratku, ale prostě budu předělávat jakoby menu a takové ty prostě všechny možné texty a přesně tak všechno.